Jo, tam v dnešním rozhovoru, jo. No, jsi ten jeden makáč, jak bys si popsal 3 slovy? 3 slovy? Tvrdý, silný a pracovitý. Jsi měl tohle jako zásadní otázka. Jsi měl dneska k snídani. Čo, kafe. A tamhle tu sračku. Jak je dobrý. Děláš za projekt? Můj projekt, že tu hromadu tady na tomhle přesaju, na tu hromadu a ten zbytek, co se nepřesaje, je tamhle ta hromada a ta přijde na tamhle ten vozejk, kterou si pak odvezou prokázku ve klíču. Kde se vidí za 10 let, jo? Kde se vidím za 10 let? Když ne ve vězení, tak v práci. OK. Důležitá otázka, jako jsi takový namakanej, tak jestli jako sypeš. Psych! Nesypu. Bohužel, nesypu. Jsi na svoji babičku. Jo. Já miluji svoji babičku. Děkuju.